Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí David Korben. Často zde na Svobodném univerzu v pořadu Kupředu do minulosti hovoříme o proměnách světa. Často se zde s hosty zamýšlíme nad budoucností. Hovoříme o změnách, o rozpadu lidských a civilizačních hodnot, destrukci mezilidských vztahů, bezpečnostních hrozbách, o zhrubnutí velké části společnosti i o jakémsi odcházení lidskosti. A snažíme se najít odpovědi na to, kde jsou kořeny a příčiny těchto jevů. Lidé jsou utvářeni od raného dětství svým okolím, jak rodinou, rodiči, tak školou. Proto je logická otázka, jak se podílí kvalita výuky na školách na změně světa kolem nás. Jakým způsobem spolu vychovávají školy naše děti? O těchto zásadních otázkách si dnes budu povídat s psycholožkou doktorkou Janou Nováčkovou. Přeji vám hezký podvečer. Dobrý den. Já jen doplním, že paní doktorka se věnovala celý život poradenství i psychologickému výzkumu, je spoluautorkou kurzu Respektovat a být respektován a stejnojmenné knihy a také se podílela na projektu Škola podporující zdraví. Paní doktorko, kdybyste teď hypoteticky měla děti v předškolním věku, dala byste je do klasické normální státní školy? Já bych všemi silami hledala nějaká jiná řešení. Dneska už je možné vzdělávat děti doma. Takže bych asi ze všeho toho volila to domácí vzdělávání. Ovšem ne tak, jak si to někdo představuje, že by vlastně rodiče měli suplovat učitele v tom domácím vzdělávání. Ono je to trochu jinak. To domácí vzdělávání je o hodně velké zodpovědnosti dětí samotných za jejich vlastní vzdělávání. Kdyby tohle nebylo možné, tak bych asi hledala na prvním místě nějakou Montessori školu. Paní doktorko, a proč byste je nedala do normální školy? Co vám na klasických vzdělávacích ústavech v naší zemi vadí? No... Víte, když si vzpomenu na svoje vlastní školní léta, jo, byly tam nějaké úzkosti, ale tím, že jsem neměla problém s učením, tak jsem vlastně ani tolik nevnímala všechna ta negativa. Prostě tak jako spousta jiných dětí a rodičů jsem si prostě myslela, že to takhle musí být. Do jisté míry mi tam třeba vyhovovalo, že jsem se tam dozvídala nějaké systémy, ale to, co změnilo opravdu můj pohled na školu, byly první zkušenosti z pedagogicko-psychologické poradny. To bylo moje první místo po skončení vysoké školy, jako psycholožka jsem tam nastoupila. Mně vám bylo tak po měsíci, dvou docela jasné, že ta naše práce spočívá v tom, že nám tam posílají děti, které by jinak nikam jít nemuseli, rozhodně nepotřebovali nějakou zvláštní psychologickou péči, ale prostě tam přicházeli proto, jaká byla škola a bohužel dodneska víceméně je. Takže jsem se o tu školu začala opravdu zajímat víc. Pamatuji si třeba, že jsme se snažili těm dětem pomoct třeba tím, že když to bylo tak na hranici mezi dyslexií a nedyslexií, tak jsme radši napsali tu diagnózu, aby paní učitelka mohla těm dětem být trošku benevolentnější a nesázela jim z těch diktátů nebo z toho čtení špatné známky. Ale tehdy, víte, to bylo v 70. letech, když já jsem začínala, tehdy absolutně nebyly ještě na pořadu dne myšlenky o tom, že by ta škola se měla měnit. Vlastně i ten požadavek těch rodičů nebo učitelů, kteří nám přiváděli ty děti do té poradny, byl udělejte něco s tím dítětem, ne udělejte něco se školou. Ale to se dnes tak aspoň částečně mění. Určitě
dnešní školy vypadají jinak než před 100 lety, ale vypadají i jinak než v těch zmíněných letech 70. Tak řekněte mi, jsou tam opravdu hmatatelné změny, změny v tom základu, v té podstatě, anebo jsou to všechno kosmetické úpravy, že jenom jako srazíme lavice dohromady a sedneme si kolem nich do kruhu, a nebo si sedneme na koberec, ale v podstatě ta škola jako taková zůstává stejná a zůstává tam všechno to, co vám na ní vadí. Ta podstata se opravdu nezměnila. Ta podstata školy od toho 18. století je, že se nějaká skupina dětí učí ve stejný čas, stejné věci, stejným způsobem, stejným tempem. A to je špatně? No samozřejmě. Vy znáte ještě nějakou jinou Martinu Kociánovou? To ne, ale bylo jich ve třídě 31, protože jsme se všichni takto museli učit. Někdo se s tím popasoval hůře, někdo lépe. No právě. Jo, každý se s tím popasoval nějak jinak. A ty děti, které jako se nestrefily do těch základních požadavků té školy, měly hold smůlu. Jo. Nejsou zřídkavé příběhy z historie, kdy spousta slavných vědců dostávala pětky z fyziky, jako třeba Einstein, jak se traduje, a další a další. Jo. Takže ta škola ve své podstatě se nezměnila. A co se změnilo, je možná přece jenom o něco laskavější přístup k dětem. My jsme v 91. roce si sedli s kolegy z našeho lektorského týmu a debatovali jsme asi 4-5 hodin, si pamatuju na tu vášnivou debatu, debatovali jsme nad tím, co je ten úplně základní prvek, ten základní faktor, který v té škole ovlivňuje všechno ostatní. A my jsme došli k tomu, že to je postoj k dítěti. Od toho se odvíjí, jestli přece jenom ten učitel sáhne po nějakých novějších výukových metodách, anebo ne. Jestliže učitel má mocenský postoj k dítěti. Prostě to dítě je z jeho pohledu něco méně cenného, ono to zní strašně, že jo, ale v podstatě něco nerovného, nerovnocenného s tím dospělým, tak potom samozřejmě nebude vytvářet pravidla chování s dětmi ve třídě společně, nebude připouštět diskusi, protože on to ví samozřejmě vždycky všechno lépe, tak proč by ztrácel času s tím, že s dětmi bude nějak diskutovat. Rozhodně nebude sahat po kooperativních metodách výuky, protože nemá dostatek kontroly nad těmi dětmi. Nebude opouštět známkování, protože to je významný mocenský nástroj učitelů, takže proto se ho i mnozí neradi vzdávají, protože pak už nemají na ty děti takzvaně vůbec nic, že jo, když nemají ty známky. Tak to je ta linie toho mocenského postoje k dítěti. A nebo potom přece jenom ten postoj, který je rovnocennější, dává dětem prostor, tak takový učitel přece jenom nastavuje pravidla chování společně s dětmi, umožňuje diskusi, sáhne po projektovém vyučování anebo kooperativní výuce, známkuje s velkou nechutí nebo se snaží třeba používat slovní hodnocení, něco z toho. Takže to jsou změny, které přece jenom nastaly. Zejména těm učitelům, kteří jsou takhle respektujícně nastavení vůči dětem, to otevřelo obrovské možnosti. A taky ty školy, které jsou vyhledávány rodiči, mají spíš tyto přístupy, takovýto postoj k dětem, že to dítě tam má přece jenom nějaké slovo. Ale když se nad tím zamyslíme, tak vlastně ty děti i přesto přeze všechno mají strašně málo vlivu
na to, co se v té škole vlastně děje. A to proto, že stát si tady uzurpuje moc, anebo teda nárok na to, že on ví nejlépe, co kdy, které dítě se má učit, jak se to má učit, nebo v jakým tempem a tak dále. Víte, kolega Štefl, který zakládá SCIO školy, asi je to celkem známý pojem už tady, měl jednu úžasnou metaforu. On to nazval Potěmkinovy vesnice. A říká, že první Potěmkinova vesnice ve vzdělávání je, že si myslíme, že víme, co máme děti učit. Druhá Potěmkinova vesnice podle něj je, že víme, jak to, nebo myslíme si, že víme, jak to máme děti učit. A třetí Potěmkinova vesnice je, že jsme přesvědčeni, že to ty děti naučíme. Paní doktorko, vy jste teď říkala vlastně, jak by to mělo být. Já bych vás poprosila, abyste mi tak jako heslovitě vyjmenovala, co vám tedy vlastně na tom současném školství vadí úplně nejvíce. Dobře, já bych začala opět s tím, co tak popisně říkáme o té škole, na čem je založená. Že se ty děti učí ve stejný čas, stejným způsobem, stejné věci a že vlastně nemají de facto žádný vliv na to, co se v té škole děje. Z toho vyplývá, že ty děti se kromě vyjmenovaných slov a nějakých zeměpisných a dějepisných znalostí učí spoustu věcí, které ta škola vlastně ani nezamýšlí, anebo když to takhle někdy řeknu, tak vidím na učitelích třeba, že se až zaleknou, cože vlastně neúmyslně ty děti učí. A to je podřizovat se. Říká se tomu skryté kurikulum. To, co ta škola učí, ne ani tím obsahem, ale tím způsobem, jakým ta škola je vlastně uspořádána. Učí se, že je tam vždycky někdo, kdo ví lépe než já, co je pro mě dobré. Učí se, že autoritě je lépe neodporovat. Učí se, že soutěživost je lepší než spolupráce. Učí se, že když se použije nějaký takový podraz nebo nějaký podvůdek, takže je to docela prospěšné, když se na to teda nepřijde. Takže to jsou vlastně ty taková skrytá poselství, která se ovšem potom promítají do stavu celé společnosti. Víte, já se vůbec nedivím tomu, co se tedy teďko děje. Absolutní nedostatek kritického myšlení. Já mám takovou profesionální deformaci, když na něco takhle narazím, tak opravdu si to vztahnu ke škole a většinou tam najdu nějaký kořen toho nedobrého, co vidím kolem sebe v té škole. Populismus, vždyť to je přesně to, co ta škola těch 9 let, aspoň teda ta základka, po těch dětech chtěla. Jo? Nepřemýšlej, vždy je tady nějaký vůdce, vždycky je tady někdo, kdo ví lépe, jak to má být a on ti řekne, jak to máš udělat a když to uděláš přesně, jak ti řekne on a nebudeš odporovat, budeš pěkně poslušný, tak to bude všechno v pořádku. Takové děti vychovávají naše školy? No jistě. Víte, ta autoritativnost těch škol není ani třeba v tom, myslím si, že tohle se aspoň zlepšilo, že už ty školy tolik ty děti netrestají třeba, že se snad, doufejme, v těch školách tolik nekřičí, jak se teda křičívalo kdysi. Jo, že už přece jenom nějaké ty tělesné tresty, které pořád v těch školách probublávaly, ještě co si pamatuju právě z těch let, když jsem byla v poradně, tak tam jsem se naposlouchala všelijakých letících klíčů a já nevím, co všeho v těch třídách bylo. Takže tyto takové ty hrubé projevy autoritativní
přítomnosti. Myslím si, že v těch školách už tolik nejsou. Ale stejně to má strašně daleko k demokratičnosti. A je naprosto bláhové si myslet, že člověka, kterého budu vychovávat autoritativně, jako do jeho 15-18 let, tak úderem, já vím, té plnoletosti se z něj najednou udělá demokraticky smýšlející člověk. Takže opravdu bych řekla ohrožení demokracie vidím v tom, že tady máme pořád ještě tu školu, kterou tady máme. Víte, v tom 90. roce, říkala jsem, že v té poradně na začátku, že nikoho vlastně ani nenapadlo přemýšlet o tom, že bychom měnili školu za toho hlubokého socialismu. To fakt jako byla absolutně jako myšlenka naprosto nerealizovatelná. Ale přišel 89. a svitla naděje, že se třeba s tou školou něco dá udělat. Já jsem se tedy hodně začala angažovat v těch hnutích pro transformaci školy a to, čemu jsem věnovala dost let, dost energie, dost úsilí, bylo vlastně to poličťování té školy. Tak, jak jsem se zmiňovala, že to základní pro toho učitele je, jestli má ten mocenský nebo respektující vztah dítěti. Takže já jsem se vlastně několik desetiletí, můžu vlastně říct, věnovala tomu, abych tu školu poličtila. Bohužel na závěr své profesionální dráhy docházím k tomu, že jsem se snažila o něco, co se dá přirovnat k socialismu s lidskou tváří. Že jsme nešahli zatím absolutně na tu podstatu změny. Nikdo tady, pardon, nechci říkat, že nikdo, ale vlastně se tady zatím vůbec nespochybňuje ten základní fakt, a sice, že ty děti mají projít všechny bez rozdílu stejným penzem znalostí, dovedností. Že to někdo teda jako nezvládá, to je druhá věc a je to jeho chyba, ale my to prostě do něj musíme nějak natlouct. Vy, paní doktorko, jste použila několikrát, že vám vadí povinné kurikulum. Co si pod tím přesně představit? Máme tady rámcový vzdělávací plán, který stanovuje minimálně výstupy, co by děti v kterém ročníku nebo v nějakém trojročí měly znát, měly vědět. Další stupeň je, že na podkladě tohodle rámcového vzdělávacího programu si školy mají dělat své vlastní školní vzdělávací plány, které ale musí být jako v souladu s tím. Takže to, co jsem začala říkat, že tady vlastně nikdo zatím nespochybňuje, že to dítě musí mít vzdělávání řízené zvenčí. Zatím tady opravdu nezačala ani debata o to, že je možný i jiný pohled. A sice, že to dítě má opravdu vrozený, vbudovaný obrovský vývojový program, který mu říká, co v kterém věku nebo co teďko v tom jeho vývoji má následovat. A tenhle ten program potřebuje akorát, aby to dítě mělo ve svém okolí odpovídající podněty. Pak je to vlastně jako zámek a klíč. Když máte špatný zámek nebo špatný klíč do zámku, neotevřete ho. Když máte sice dobrý klíč, ale zámek nikde, taky je to celkem k ničemu. Jo? A škola
pro většinu dětí, neříkám, že úplně pro všechny, pro děti, které jsou dostatečně nadané, bych řekla, které jsou spíš komponované osobnostně, tak jako klidně vydrží se nepohybovat, což je jedna ze základních potřeb pro děti. Že jo? Tak ty děti ta škola tolik nedeformuje. Ale to je jenom zlomek dětí, kterým by tato škola opravdu nějak vyhovovala. A stejně je to jako s obrovskými ještě výhradami. Že jo? No. Ale abych se vrátila k tomu, že tady nezačala vůbec ta debata o tom, že je možné opravdu jiné pojetí vzdělávání. My pořád vlastně si představujeme, že všechny ty mínusy té školy, že to je nějaká povinná daň za to, že se ty děti přece jenom něco naučí. No, to prastaré nějaké přísloví, že učení je mučení. To naprostá většina dospělých pořád ještě akceptuje, že to tak je vlastně v pořádku. Kolik rodičů třeba jsou nešťastní, když jim dítě přijde ze školy a oni se ptají, tak co jste tam dělali, co jste se učili, a dítě řekne, my jsme si hráli. Jo, hra je tady považována za něco naprosto degradujícího. Přitom teda hra, to je úžasná záležitost patřící k tomu věku, nejenom předškolnímu, ale teda celému školnímu. A když se patřičně opravdu využívá, tak ty děti se učí toho mnohem víc a mnohem rychleji. Máte pravdu, že si umím představit, že nás teď někdo poslouchá, kdo právě teď v září umístil své děti do klasické školy a říká, no, aby se všichni nezbláznili, my jsme to vydrželi, oni to vydrží taky. A v té souvislosti se musím zeptat, když se podívám třeba zrovna na nás dvě, tak my jsme obě v profesním životě, řekněme, úspěšné, vy máte za sebou dlouhou kariéru, úspěšnou, mně se taky občas něco povedlo, jsme psychicky pravděpodobně zdravé, jsme příčetné. Je to tedy tak, že někomu může ten školní systém, který tady máme, vyhovovat, a nebo si ani neuvědomujeme, jak nás třeba limitoval, nebo možná i trochu zmrzačil? Řekla bych, že třeba zrovna u nás dvou by se dalo hovořit o tom, že nás ta škola až tolik nepoškodila. Ale spíš bych obrátila pozornost na to, co všechno ta škola nerozvinula, co nám nedala, kde člověk mohl být, kdyby ta škola byla jiná. A myslím si, že toto přemýšlení je u naprosté většiny veřejnosti, že sice, že když my jsme teda tu školu nějak přežili bez větší úhony, tak nakonec i ty děti to nějak přežijí. Je to obrovská škoda, to je tolik nerozpoznaných talentů, tolik nerealizovaného potenciálu, který ta škola opravdu zahrabe. Já jsem nedávno v rozhlase slyšela někoho hovořit jako obhajoba teda toho povinného kurikula, že ty děti ti musí projít, protože ještě na střední nebo kolikrát na vysoké škole ty děti vlastně nevědí, čím mají být, a zřejmě ten dotyčný si myslel, že když by opravdu se nesetkali absolutně se vším, co ta škola v těch předmětech nabízí, nebo teda spíš nutí děti se učit, takže ty děti by vůbec se nikdy v životě nenašly. Řekla bych, že to je omyl nejenom toho pána, který to takhle vykonal,
vykládal v rozhlase, ale že to je, bych řekla, názor většiny lidí a přitom netuší, že právě to, že ty děti se musí potýkat s řadou věcí, kterých nevidí smysl, které jim nejdou, které jim nesedí, které nenasedají třeba na jejich momentální zralost, to znamená, že se s nima setkávají buď předčasně nebo příliš pozdě, tak to všechno bere čas. A ten čas, který to ubírá, by se mohl věnovat opravdu k tomu, aby to dítě poznalo samo sebe. Spousta lidí se nezná, protože k tomu neměli příležitosti. Pořád je někdo přitesával k obrazu svému, jak já s oblibou říkám. Jo? Tohle nesmíš, tohle musíš, a ještě tohle musíš, a tohle zase taky nesmíš. A to dítě nemá šanci poznat samo sebe. To je jedna z velice vážných výhrad vůči tomuhle školnímu systému. Naopak, jak jsem už naťukla, že ten druhý pohled na vzdělávání, to znamená, že to vzdělávání nemá být vedeno zvenčí dospělými, ale že to vzdělávání se opravdu má nechat na tom dítěti samotném za podmínek, teda opravdu velice podnětného prostředí, věkově heterogenní skupiny, respektujících dospělých. To neznamená, že ty dospělí by tam s těmi dětmi neměli být, ale úplně v jiné roli. Že jo? A za naprosto demokratického společenství, nebo ty děti se musí pohybovat v demokratickém společenství, což škola není. Škola je autoritativní společenství. To nemá s demokracií nic společného. Jestli děti mají někde schránku důvěry, jestli děti mají na školách nějaké ty žákovské parlamenty, to je tak něco mizivého proti samotné té podstatě té školy, že ty děti tam v podstatě fakt nemají skoro na nic vliv. Já chápu, že kdyby někdo vymyslel auto na vodu, tak je to mrtvý člověk, protože by způsobil revoluci a ropné společnosti by zkrachovaly. Tady to chápu, tady jsou ekonomické zájmy, ale řekněte mi, proč se tak tvrdošíně držíme v podstatě středověkého systému školství, anebo inovovaného CAK rakouskem, proč v tomto případě nejsme ochotni připustit nějakou změnu? Řekla bych, že jsou to minimálně dvě příčiny. Ta první souvisí s tím, jak ta škola funguje. Ta škola od první třídy vnuká dítěti přesvědčení, že je to ono samo, které si může za úspěch nebo neúspěch. Že kdyby se více snažilo a já nevím co všechno. A škola, že vlastně v tomhle nemůže dělat nic, že to je záležitost dítěte. A ten týž názor potom mají vlastně i ty rodiče. Jo? Kdyby si se víc učila, jo? Kdyby si víc dávala pozor, jo? Je to na tobě. Takže vůbec se nevidí celý ten systém, který ty děti znevýhodňuje, který jim neumožňuje, aby využili to, co v nich je, jak jsem říkala, ten svůj potenciál. Takže i rodiče se vlastně takhle neustále snaží udržet to dítě v tomhle systému, který důvěrně znají a nedovedou si představit samozřejmě jiný. Další věc je taková představa, že, jak jsme vlastně začali tento pořad, jsme celkem slušné ženy, celkem úspěšné, že jo? Tak vlastně ta škola nemůže být tak zlá. Mm-hmm. Jo? To je taky další důvod. Čili je to takové perpetuum z hlediska té školy postoj. Setrvačnost. Mm-hmm. Obrovská setrvačnost toho systému. A druhá věc, proč se vlastně nedějí nějaké extra změny.
Řekla bych, že politici, kteří o tom přemýšlí, tak se musí děsit změn ve školství. Já mám takovou profesionální deformaci, že když vidím věci kolem sebe, tak si to propojuju se školou. Jo. Určitě se vám stalo někdy, že jste měli řemeslníka, který tu práci naprosto odbil, ale tak jenom do té úrovně, abyste to musela zaplatit, ale o dobré práci se mohlo nechat jenom zdát. Škola. Vždyť nás to učí škola od samého začátku. Jo, na trojku je to dobré, jdeme dál. Ale to zase souvisí s tím, že ta škola předpokládá, že všechny děti musí umět stejné věci, což není vůbec jako možné, že jo, při různorodosti těch dětí. Takže jo, trojka, čtyřka, dvojka, jdeme dál. Jo. Já jsem kdysi překládala knihu Susan Kovalikové Integrovaná tematická výuka a ona tam velice vtipně říká, kdo z vás by chtěl letět v letadle opraveném na dvojku? Nebo kdo z vás by chtěl mít smlouvu na trojku? Elektrickou instalaci na dvojku? Děsím se okamžiku, až mě bakalář medicíny bude operovat. Jo. Takže v reálném životě perfektní práce se žádá, jo, ale ty děti jsou minimálně 9 let. Ty děti, které nejsou schopny pro své dispozice vrozené, že jo, intelekt nebo osobnostní nebo zralost, ono stačí zralost, nemusíte, kolik dětí bylo neúspěšných na základní škole, protože nebyly při vstupu do školy dostatečně zralé. Že jo. Takže kolik dětí vlastně bylo neúspěšné v té škole, protože ta škola žádá po všech dětech úplně totéž ve stejný čas, ve stejnou dobu. Jak jsem začínala teda v té pedagogicko-psychologické poradně, tak jsem si jednu dobu všímala, že se mi tam hromadí děti s problémy ve čtení, třeba druhá, třetí třída. A když jsem vyšetřila ty děti, tak tam nebyly vůbec žádné známky dyslexie nebo dysortografie. Jo? To znamená, že ty děti jakoby měly všechny předpoklady pro to, aby se naučili dobře číst, ale oni dobře nečetli. Tehdy byla ještě povinná ruština, to znamená jiný znakový systém, azbuka. A já jsem si začala všímat, že ty děti, když ve čtvrté třídě začala ruština s tou azbukou, tak ta azbuka jim nedělala problémy. Že četli jako to v té azbuce lépe než latinkou. Oni dozráli. Přesně tak. Jo? Takže nejenom nadání, ale i zralost. Samozřejmě to, co se děje v okolí dětí, je známo, že když se rodiče rozvádějí, tak prospěch jde velice prudce dolů. Takže tam je spousta věcí, které jakoby vyžadovaly tu individualitu nebo respektovat tu individualitu každého dítěte, ale prostě ten systém je nastavený tak, že individualitu nepřipouští. Všechny děti se u nás musí ve stejný čas učit všechno stejně. Ano. Myslíte si, že to je největší slabina toho školství, takové to zglajšaltování? V podstatě ano, protože každé dítě potřebuje něco jiného, ale tohle bude tak těžké dostat do veřejnosti vůbec tu představu, že můj Jeníček nebude ve stejný čas umět totéž, co sousedovic Anička. Tohle je hodně zakořeněné, to srovnávání. A jakoby ta individualita není tak ceněna.
Ale ještě bych se vrátila k tomu, jak jsem říkala, proč vlastně ta změna je tak obtížná, že ty politici přece nemůžou mít sebemenší zájem na to, aby se ta škola měnila z té autoritativní, protože my máme pořád autoritativní školu. Autoritativnost školy není v tom, že děti jsou trestány nebo že se na ně křičí nebo něco takového, ale ta autoritativnost školy je v tom, že ty děti nemají prakticky vůbec žádný vliv na tom, co se v té škole děje, co se jim děje, co může dítě ovlivnit ve škole. Ono akorát musí poslušně plnit to, co po něm teda ta škola žádá. Že jo. Takže to je představa, že to vzdělání musí být řízeno zvenčí. Řízeno státem, řízeno přes kurikula, že jo, přes ten jednotný systém, protože tak se to potom může samozřejmě i teda dobře kontrolovat. No ale jací jedinci potom z tohohle systému vycházejí? Jací? Vy říkáte, že systém odměn a trestů, na kterém jsou naše tradiční školy vystavěny, způsobuje závislost dětí na autoritách. Ano. To je to, co jste právě teď říkala? To ano. Znamená, to že taky. Ty děti se vlastně naučí, že se pořád jen vezou? Pořád vezou, naučí se, že se dá docela dobře proplouvat, když dělám to, co se po mně žádá, když nevyjadřuju vlastní názor, že je tady vždycky někdo, kdo to umí lépe než já a koho se vyplatí poslouchat. To jsou věci, které já teďko vidím v současné politické situaci. Nemáme. Pořád je tady někdo, kdo to ví lépe a já ho budu volit a budu ho poslouchat, že jo, protože on to ví lépe. To je kořen ve škole. Tohleto. Když jste to takto teď řekla, tak mě napadá, a není to vlastně výhodné nevychovávat ve školách individuality? Pro koho výhodné? No pro politiky samozřejmě, jo. Politici, ono se říká, že poslušný občan je snem každého diktátora. Občan, který prostě hodí ten hlas do té urny jednou za ty 4 roky a pak už se nestará, protože je tady někdo, kdo to ví lépe, že jo, žádné občanské aktivity nejsou žádoucí. Teďko ten boom, ten rozmach, bych řekla, toho populismu, ale nejenom u nás, ale po celém světě, jako nedělejme si iluze, že by naše školy byly nějak extra, jako o moc horší než školy teda někde jinde. Řekla bych, že to, co jsem měla možnost vidět v zahraničí, zejména teda v tom Dánsku třeba, nebo v těch severských zemích, tak je jeden velký rozdíl a to je slušné chování vůči dětem. Jo. Přece jenom tam se vůči dětem chovají rovnocenněji, jako ti učitelé, ale teda i dospělí, kdežto u nás je to pořád hodně autoritativní. Taky samozřejmě rodiče, kterým tohle už nevyhovuje, tak co na prvním místě hledají v těch školách, kam by dali svoje děti, je vlídnější zacházení s těmi dětmi. Že jo? Ne takové to autoritativní, ale opravdu více respektující. A víte, co mi teď tedy vrtá hlavou od této chvíle, když jsme se bavili o tom, o vašem názoru, že systém odměn a trestů v našich školách způsobuje závislost dětí na autoritách, tak proč pozorujeme, že děti mají čím dál tím menší úctu k autoritám, k dospělým. Když to srovnám s našimi rodiči, tak za časů našich rodičů přišel do třídy učitel, řekl jsem Igor Hnízdo a rodiče nedýchali. A dnes vlastně ty děti si dovolí na ty učitele mnohem, mnohem víc. Tak kde tady cestou došlo k vyšinutí z vazby?
Asi bychom si měli vyjasnit pojem autorita. Dá se mluvit o autoritě ve dvojím smyslu. První je autorita ve smyslu moci. Někdo má převahu fyzickou, zkušenostní, já nevím jakou, a jeho autorita tedy plyne jakoby z toho. A pak je druhá autorita, často se říká autorita přirozená, to znamená autorita člověka, který je dobře, bych řekla, osobnostně komponovaný, má tu integritu. A taková autorita nepotřebuje používat moc. Občas slyším právě takové to neporozumění, co vlastně autorita je, když někdo řekne, no, abych nestratila autoritu, tak jsem mu musela jednu vrazit. Ale Igor Hnízdo je taky řezal. Ten film, bych řekla, trošku zavařil tomu pohledu na školu. To, co ty děti absolutně postrádali v tom filmu, byla pravidla, řád. To děti samozřejmě velice potřebují. Ten Igor Hnízdo, ten řád tam zavedl. Bohužel teda jako, bych řekla, z prostředky, s kterými se nelze tedy stotožňovat. Kdyby nový učitel právě s využitím té nové situace, že jo, nový člověk, nevíte, co si jako můžete nebo nemůžete dovolit, že jo, tak kdyby Igor Hnízdo v této situaci řekl, kluci, potřebujeme tady spolu nějak vycházet, co navrhujete, co bychom měli dělat, jak bychom se měli chovat k sobě navzájem, aby nám tady všem bylo dobře a abychom se taky něco naučili. To je celkem proces vyvozování pravidel společně s dětmi. Kdyby tohle Igor Hnízdo udělal, tak má kluky omotané kolem prstu. Tohle jsem nechtěla říct. Prostě tak ta situace v té třídě bude i bez použití rákosky báječná. Přesto se obávám, že teď slyším hlasy některých posluchačů, učitelů, kteří říkají, já jsem vyzkoušel úplně všechno. Vyzkoušel jsem brát je jako parťáky, domlouvat se s nimi, dát jim volnou ruku, přitáhnout je, trestat je, chválit je, nic z toho nedělat. A přesto se s těmi v uvozovkách zpratky nejsem schopen domluvit. Tohle jsem ještě za svou učitelskou praxi nezažil. Těchle povzdechů slyšíme hodně v poslední době a vlastně to vede k tomu, že si říkáme, jsou ty děti jiné? Ne, nejsou jiné, ale samozřejmě žijí přece jenom v jiné společnosti. Jak jste se ptala před chvilkou na to, že ty děti nerespektují autoritu, já si myslím, že stále ty děti respektují přirozené autority. To ano. Ty děti to prostě potřebují pro svůj zdravý vývoj, přirozenou autoritu. Oni potřebují ty dospělé, ale ne k tomu, aby jim dospělí říkali, teďko dělej tohle a tohle nesmíš a tohle musíš, ale aby ty dospělí tam byli jako takové ukotvení, aby tam byli jako pozorovatelé, aby tam byli jako svědci jejich vývoje. Tady vyšla v překladu jedna moc hezká knížka od Naomi Aldortové a ona v té knížce říká jednu takovou pěknou příhodu, že její synek se učil na kole a že jí říkal, mami, dívej se. A ona se teda dívala, okamžitě zkušeným okem viděla, že nějak tu nohu má nějak na té šlapce špatně nebo něco takového a okamžitě mu to řekla. A ten chlapec řekl, zastavil a říká, mami, já jsem chtěl, aby si se dívala, ne aby jsi mě učila. Takže samozřejmě děti ty dospělé potřebují, ale úplně jinak, než si dospělí myslí, než si řada učitelů myslí. Řekla bych, že být dneska učitelem je hodně obtížná práce, protože
To, co předpisují pořád ty osnovy, to, co ty děti vidí jako málo smysluplné, to bylo vlastně vždycky, ale dneska ty děti jsou od samého začátku, kdy začínají vnímat svědky větší volnosti, větší svobody v té společnosti. Jo? Takže samozřejmě si myslí, že ta svoboda je jako i pro ně, a já s tím naprosto souhlasím, takže už nemlčí a nešprtají poslušně to, co šprtala naše generace nebo vaše generace, že jo? Ale už se proti tomu bouří. A teďko učitel je opravdu v kleštích. On to musí probrat s těma dětma, ať je to baví nebo nebaví. Jo. Na druhé straně je pravda, že rámcové plány jsou dost volné, no ale okamžitě se přispěchalo s testováním. Takže ta volnost, která se tady nastartovala těmi rámcovými plány, podle kterých si měli teda školy dělat svoje školní vzdělávací programy, tak je najednou utnuta právě tím testováním a povinnými vánými maturitami a přijímačkami a já nevím co, prostě to jsou nástroje moci a kontroly, které opravdu těm učitelům velice osekávají ten prostor, v kterém oni teda se mohou pohybovat. I když i v tomhle prostoru znám školy, které jsou dobré. Ovšem ty školy opravdu sází především na respekt k dětem. To je alfa a omega. Víte, tohle jsme si s kolegy v tom našem lektorském týmu respektovat a být respektován vyjasňovali už v 90. letech. Vlastně ta otázka, kterou jsme si položili, byla, kdybychom měli redukovat všechny ty změny ve školství na jeden faktor. Co by to bylo? Co je ten základ, od kterého se to musí odvíjet? A my jsme přišli k postoji respektu vůči dětem. A opravdu se od toho takhle jako rozvírající se nůžky odvíjejí úplně odlišné scénáře. Učitel, který má autoritativní, to znamená nerespektující postoj vůči těm dětem, se jich nebude ptát skoro na nic. Nebude s nima vyvozovat pravidla, protože on nejlépe ví, jak to v té třídě má běhat, že jo? Co se může, co se nesmí, akorát zakáže, přikáže. Takový učitel se nebude pídit po nějakém kooperativním vyučování, protože tam děti jsou ve skupinkách, to znamená, on nemá už tolik kontroly nad těmi dětmi a to nesnese se svým autoritativním postojem. Bude samozřejmě používat mocenské nástroje, právě teda ty chvaly, tresty, odměny, teda tu vnější motivaci, protože jakmile neumožníte rozvoj té vnitřní motivace, která zase souvisí s tou smysluplností toho, co děláte, že jo? Tak když ji neumožníte, tak musíte sáhnout k té vnější motivaci. Tak to je ta jedna linie. Teď si můžeme představit tu druhou linii, opravdu respektující učitel, který si vytváří pravidla ve třídě společně s dětmi, který jim umožní diskutovat, že jo? Který používá projektové vyučování, kooperativní způsob výuky, který používá známkování jenom tak jakoby okrajově, kterému jde opravdu o to, aby dával zpětnou vazbu, ne aby prostě z mocenské pozice dal tu trojku nebo čtyřku, no tak co ti mám dát, no dobře, tak dneska mám lepší náladu, tak to bude za tři. Jo. No, takže jsme opravdu přišli k tomuto, že to je to podstatné, ten postoj vůči dětem. A ty dobré školy, které tady samozřejmě máme taky, tak když tam přijdete, tak to na vás dýchne. Ty děti nejsou ustrašené, ale ty děti nejsou rozjívené, panuje tam řád, panuje tam dobrá nálada. Na jedné
škole, nebudu asi jmenovat radši do rádia, tak tam ty děti opravdu jsou navyklé, že když je nějaký problém, tak jdou za učitelem a řeší to. No. A když to nepomůže jako s učitelem, no tak pan ředitel má vždycky ředitelnu do kořál otevřenou a ty děti za ním chodí. Když si nedovedou prostě poradit, když učitel nenaslouchá náhodou, tak to řeší takhle. No. Paní doktorko, a máte tu zkušenost, že i v tomto, jak máme my školský systém nastavený, to může ve třídě s 32 žáky fungovat? Ano, jistě. Ale na té škole, kterou teďko mám tak před očima, protože ji opravdu dobře znám, není to pražská škola, je to mimo pražská škola, jo, tam vlastně děti se učí kooperativně od první třídy. Tam na prvním stupni se neznámkuje, tam se dává slovní hodnocení, i když ani to není všelek, že to, co dítě potřebuje pro své učení, je hlavně zpětná vazba. Jo, aby okamžitě se dozvědělo, ano, udělala jsem to dobře, ne, chyba, nějak jinak se to musí. Že jo. Takže, přesto vy ale říkáte, že samozřejmě tresty, to už je z vašich postojů markantní, že tresty neuznáváte, ale vy máte potíž i s odměnami. A na tom zase je naše školství, ať už ve formě známek, anebo celkového toho nastrajení, toho nastavení, vlastně, jak jsem už se zmiňovala, nakalibrováno. Na to, že je to prostě odměna, trest, jsi hodný, jsi zlobivý, jsi jedničkář, jsi trojkář, jsi čtyřkář. Jo? To je vlastně neustálá taková kastace. Ano. No ale proč se vlastně ta vnější motivace nebo nástroje vnější motivace používají v té škole? Pojďme se podívat k úplně té podstatě. Aby se člověk dobře učil, tak to učení musí být v souladu s tím, jak jsme biologicky utvářeni. Máme mozek, který se učí podle nějakých pravidel. Ta pravidla jsou v podstatě dvě základní. Když se bojíme, nemůžeme se učit, protože náš mozek od pradávna je nastaven tak, že první, co musíme řešit, na co musíme neustále dávat pozor, jestli nám nehrozí nějaké nebezpečí. No. A to nebezpečí samozřejmě v pravěku byly nějací šavlozubí tygři nebo eventuálně jiný pračlověk s kyjem, který chce to, co já. Dneska už to fyzické ohrožení není zdaleka takové, nicméně ohrožení je i ohrožení vlastní hodnoty. Strach z neúspěchu. Strach z neúspěchu, přesně tak, že mě někdo bude považovat za hloupou, že ostatní mě nebudou mít rádi. Jo? Prostě čili vlastní hodnota a vztahy. To je velký rezervoár možných ohrožení. Škola je plná ohrožení tohoto typu. Že se mi budou smát. Nebo že mě budou spíš jako mít za to, s kterou se není třeba vůbec kamarádit, že jo? Ať proto, že jsem šprtka, nebo proto, že jsem hloupá. Takže první, jak jsem říká, první ten faktor, který ten mozek musí sledovat, je, je to ohrožující, není to ohrožující. A jestli vyhodnotí, že teda to není ohrožující, pak se ptá druhou pomyslnou otázku, jaký to má smysl. To jsou dva základy. A teď si vemte, ať to je vaše osobní zkušenosti se školou. Že jo? Tak já jsem se až do vysoké školy domnívala, že se učím kvůli svým rodičům. Ano. Aby ze mě měli radost. Ano. Já jsem se to učit nechtěla. Přesně tak. Že jo. Takže to je mozek. Jo. Vracím se k tomu, že aby učení bylo nějak opravdu co k čemu, nebo aby mohlo vůbec dobře probíhat, tak se musí respektovat za prvé to, jak se učí náš mozek. Vyšla tady v překladu jedna dobrá knižka od Johna Medina, Pravidla mozku dítěte.
pravidla mozku jako o dospělých, že, a pak je pravidla mozku dítěte. A on tam někde na začátku knihy píše, že pokud byste chtěli vybudovat prostředí, které je naprosto nepřátelské mozku a učení, pak byste zřejmě vybudovali něco jako školní třídu. Jsou to silná slova, ale jako přesně to sedí. Jo? Jako tradiční škola jde proti tomu, jak se učí náš mozek. Ale to je proč? První věc. Vždyť naši předkové bychom mohli očekávat, byli třeba řekněme empatičtější, nebo měli to, čemu s oblibou říkáme, zdravý selský rozum. Proč to tedy nastavili takto? Bylo to proto, že v té době to bylo potřeba? A dnes už ne? Já nevím. Říká se, nebo teda snad je to doloženo, že skutečně tohle naše školství, Marie Terezie zavedla povinnou školní docházku 1774 a zavedla tady systém podle pruské kadetky. To už, myslím, je docela i takový známý fakt. To znamená opravdu systém de facto vojenský. Ono taky zvládnout skupinu jednotlivců, z nichž každý má jiné potřeby, je dost náročné. Čili vlastně takové to hromadné vzdělávání o vývojové psychologii ani šajnu tehdy, že jo, snad neměli jakoby jinou možnost, nevím jak na tohle přesně odpovědět, ale chtěla bych se vrátit k tomu. Ten mozek, jak se učí mozek, to je první biologická podstata vzdělávání. Druhá podstata biologická jsou naše potřeby. Všichni máme základní lidské potřeby. A když tyto potřeby nejsou uspokojovány, tak nutně dochází k frustraci. A každý si, když to vezmu hodně, tak jako je zjednodušeně. Jo, každý si dovedeme představit, jak se cítíme, když máme hlad nebo jsme nevyspalí. To znamená, že nejsou uspokojeny naše základní lidské potřeby. No rozhodně se necítíme dobře a taky se dobře nechováme. Jenomže těch potřeb je samozřejmě hodně a škola omezuje už tyto základní fyziologické potřeby. K dětství patří pohyb. Škola ty děti uvězní do lavic. Takže vlastně permanentní frustrace pohybu. Teďko další věc, že ty děti do dneška, je to regulováno prostě 45 minut, pak se teprve můžeš napít, nebo pak se můžeš si dojít na záchod a tak dále. Další mezi fyziologické potřeby patří taky potřeba dělat si věci vlastním tempem. Šla jste někdy třeba se starým člověkem, který teda šel strašně pomalinku? Je to náročné. Zrovna tak, kdybyste měla jít prostě podle někoho, kdo pomalu běží a vy ho nestíhala. Ale pruská kadetka říká hni sebou. Paní doktorko, vaše názory jsou skutečně nesmírně inspirativní a jsem moc ráda, že jste si s námi povídala a že mnozí rodiče mohou přemýšlet a zvážit, zda pro ně vede cesta stejná, po jaké šli doposud. Díky za to. Děkuji za pozvání. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v pátek 14. září uslyšíte první díl rozhovoru s celostním rehabilitačním a psychosomatickým lékařem Janem Hnízdilem. Hovořit budeme jak o nemocných jedincích, tak celé společnosti. Poslouchejte nás opět v pátek od 6:30. Civilizace je součet jedinců. My ten systém sami vytváříme. Nebo s ním kolaborujeme, nebo se necháváme strhnout těmi psychopaty v těch politických funkcích. A já jen sděluji lidem, že vlastně nemoc není vlastně volání po užívání léků, ale je to pokyn k tomu člověče. Tímto způsobem už dál žít nemůžeš.
Milí posluchači, loučím se i s vámi, pokračování příště, opět tady na webu Svobodné univerzum v pořadu Kupředu do minulosti. Své postřehy i nápady nám pište na naše facebookové či webové stránky Kupředu do minulosti. Na našich stránkách najdete také všechny už odvysílané pořady. Martina Kociánová a David Korben se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.